Vítám vás u sledování 27. týdenního vysílání Bršperské televize v roce 2021, které můžete sledovat od soboty 3. července. Na radnici v Obřadní síni byli slavnostně přivítáni další noví občánci města. Ve středu ráno se v divadelním sále základní školy Vojtěcha Martínka žáci 9. tříd loučili se svou alma mater a dostali své poslední vysvědčení. Způsobem školu a město reprezentují a v tom dobrém slova smyslu, takže my tu máme dva sportovce, Lukáš Krompolc a Martin Cunda. A teď tady máme ty vyznamenané za prospěch. Přece jenom udržet se až do 9. třídy vyznamenání, tak to už zaslouží zase naše. Takže poprosím, to je 9. A. Pro vás jako žáky 9. tříd je dnešní den dnem posledním na Bršperské škole. Začíná vám nová etapa, a to etapa středoškoláků. A já osobně vám přeji na těch vašich vybraných školách, abyste dosáhli aspoň takových úspěchů, jako tady na základní škole. A doufám, že na dobu, kterou jste strávili tady v Bršperku na škole, budete rádi vzpomínat. Určitě si taky vzpomenete na své učitele, kteří vám dali do života ty nejdůležitější vědomosti pro ten správný start. Chci také poděkovat panu řediteli a vedení školy za dobrou spolupráci s městem a poděkování patří také všem učitelům, kteří tenhle ten zvláštní školní rok dokonale zvládli. A toto poděkování bych chtěl vyjádřit předáním kytičky paní zastupkyni ředitele. Abyste pamatovali na to, kdo se o vás staral, kdo do vás investoval spoustu času a energie. A abyste na Bršperskou školu vždycky v dobrém vzpomínali, na své učitele taky. A když budete mít tu možnost, tak se do Bršperka zase vraceli. Takže taky přeji, ať se vám daří a tím pádem vás zvu zase asi všechny. Dostali jsme se na gymnázia.
střední školy a učiliště. To, co nás ale svazuje, je strach, jestli se v nových školách ukážeme v dobrém světle. Jestli se nám podaří zúročit všechno, co jste nás naučili, a vydat ze sebe to nejlepší, abychom nepokazili dobrou pověst Brušperské základní školy. Z tohoto místa si jistě sluší poděkovat. A tak tedy děkujeme. Ale ne proto, že se posluší, ale proto, že já opravdu za to. Děkujeme nejen všem pedagogům, ale i ostatním pracovníkům školy za to, co nám předali, i za to, že vždy ve škole vytvářeli příjemnou atmosféru. Velké díky samozřejmě patří panu řediteli, který vždycky všechno perfektně ošéfoval. Milí učitelé, žijeme z prázdniny a v novém školním roce, do nových škol, nezapomeňme vykročit pravou nohou. Už po třetí na radnici v obřadní síni města Brušperk byli slavnostně přivítáni noví občánci města. Vážení rodiče, vážení hosté, vítám vás a především vaše děti v obřadní síni městského úřadu Brušperku. Dovolte, abych vám oznámila, že dnes naše nové občánky přivítá místostarosta města pan Tomáš Vojtek. Obřadem nás budou provázet slečny Zuzanka a Anetka, které navštěvují základní školu v našem městě. Užívej si krásné dětství, vždyť už rosteš, malinko. V náručí tě má mahýčka, asi půjdeš brzy spát. Zabendáš si spoustu mlíčka, hlavně nikdy neplakat. Večer honem do postýlky, ať už spinkáš, děťátko. Dnes prožilo krásné chvilky. A teď ještě, maminko, popřejeme ratolesti, dobrý večer, dobrou noc, úspěchů a štěstí dosti, hlavně zdraví toho moc. Milé maminky, tatínkové, milí hosté a především milé děti. Vítám vás všechny v obřadní síni naší radnice, kde jsme se dnes společně sešli, abychom přivítali vaše děti jako nové občanky našeho města Brušperka. Dnes tady celkem přivítáme 6 dětí, z toho 3 holčičky a 3 chlapce. Jako prvního občanka vítám chlapečka Michala Pudu, který se narodil 17.9.2020. Dále tady vítám další velkou rodinu do našeho města. Jako první vítám holčičku Michaelu Pišovou, která se narodila 29. března 2020. Thank you.
No a dále vítám sourozence, dvojčátka Nikolu Pišovou a Tomáše Piše, kteří se narodili 3. února 2021. Další holčičku, kterou vítám mezi občany našeho města, je Natálie Kovalová, která se narodila 7. dubna 2021. Posledním vítaným občánkem je chlapeček Tobíáš Češka, který se narodil 26. dubna 2021. Milí rodiče, máte miminko, které do vašeho života přináší ustavičná překvapení a především mnoho lásky a radosti. Přeji vašim dětem, aby byly zdravé a šťastné, aby na jejich tvářích zářil neustále milý a radostný úsměv. Tak a maminky a tatínci na mě, miminka necháme, ať dělají, co chtějí. Tak. I pro nás je radostí přivítat vaše děti mezi občany našeho města. Jsme potěšení, že se o tu radost můžeme s vámi podělit a že jste přijali pozvání na tuto dnešní malou slavnost. Jako první občanky vítám dvojčátka, holčičky Teu Davidovou a Terezu Davidovou, které se narodily 14. srpna 2020. Další holčičku, kterou vítám mezi občany našeho města, je Natálie Milová, která se narodila 15. srpna 2020. Dalším chlapečkem, kterého vítám mezi občany našeho města, je Marek Gocelia, který se narodil 6. října 2020. Posledním dnes vítaným občánkem je chlapeček Theodor Adamus, který se narodil 17. listopadu 2020. Tak maminky a tatínci na mě a děti nechce, ať si dělají, co potřebují. Vážení diváci, naše 27. týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2021 končí. Já se s vámi loučím a příští týden nashledanou.